vždy plnila své poslání, vyjádřené heslem pomáhat a chránit. Ne vždy, ale vypadal policista tak, jak ho známe dnes. Kdybychom se vrátili o 100 let zpátky, do samých počátků Československé republiky, tak v té době jsme měli dva bezpečnostní sbory. Zatímco četnictvo střežilo zejména venkovské oblasti a nosilo stejnokroj zelený, tak policie střežila zejména města a chodila ve stejnokrojích černých nebo později modrých. Vzhledem k tomu, že četník na četnické stanici nejenom sloužil, ale v podstatě i bydlel, tak tam měl samozřejmě kromě kanceláře i skříň, postel a pochopitelně i kufříky na své osobní věci, jako zde z pozůstalosti po několika četnících. Zde vidíme stejnokroj vrchního strážmistra četnictva v typické úpravě z konce 30. let. Četník měl šedozelený stejnokroj, červené doplňky. Při službě v obci nebo na nádraží nebo při pátrací službě mohl nosit pistoli, ovšem při obchůzkové službě v terénu zpravidla nosil pušku s nasazeným bodákem a pobočnou šavli. Policie neboli stráž bezpečnosti působila zejména ve městech. Policista nosil stejnokroj, tmavě modrý až černý, s červenými doplňky. Při službě ve městě zpravidla nosil pistoli, obušek, šavli a důležitá byla i píšťalka, neboť v době, kdy nebyly mobilní telefony ani vysílačky, měly domluveny píšťalkové signály. Typickým atributem stejnokroje jak četníků, tak policistů byly plstěné okované přilbice. Zde vidíme různé typy a různé varianty policejních přilep, jak státní policie, tak policií městských. Dramatickým obdobím je období konce 30. let a první poloviny 40. let, tedy období obrany naší země proti fašismu a nacismu. Zde vidíme četnického strážmistra na polním stanovišti Stráže obrany státu v roce 1938, kdy právě odrazili útok nepřátelské tlupy a odpočívají a pozorují svěřený úsek hranic. Za nacistické okupace v letech 1939 až 1945 se mnozí čeští policisté a četníci zapojili do aktivní odbojové činnosti, která vyvrcholila aktivní účastí v pražském povstání v květnu roku 1945. Zde vidíte jednoho z policistů, který bojoval na pražských barikádách. V červnu roku 1945 po skončení druhé světové války došlo ke sloučení všech strážních a bezpečnostních sborů do nového sboru národní bezpečnosti. Kdo byl předtím četníkem a policistou, tak dál nosil své upravené četnické a policejní stejnokroje. Kdo však nastoupil nově, dostal upravenou německou uniformu. Zde vidíte příslušníky pohotovostního pluku 1NB v kořistních německých afrických stejnokrojích, které byly opatřeny novými znaky národní bezpečnosti. V roce 1946 byla ústrojová kázeň Sboru národní bezpečnosti sjednocena zavedením prozatímního stejnokroje vzor 46. Do běžné služby nosil samozřejmě SMBák pouze pistoli, ale například při akci B, což byl zátah proti ozbrojeným tlupám banderovcům na Slovensku, tak nosili i silnější výzbroj, jako zde samopaly nebo dokonce kulomety. Výstava 100 let bezpečnostních sborů mapuje vývoj policejních stejnokrojů od roku 1918 až po současné období. Zatímco v pravém křídle je vývoj stejnokrojů z období první Československé republiky a těsně po druhé světové válce, zde v tomto úseku je vývoj stejnokrojů příslušníků Sboru národní bezpečnosti v letech 50. až 80. Okupace v srpnu roku 1968 překvapila všechny lidi, i příslušníky veřejné bezpečnosti. Zde vidíte dva příslušníky veřejné bezpečnosti, kteří vylepují leták o tom, že i policisté jsou proti okupaci a stojí vlastně za vedením našeho státu. V poslední části chodby vidíme vývoj dokumentačních policejních prostředků od ingoustového pera až po počítače, zbytek výbavy pozorovacího stanoviště státní bezpečnosti na věži Mikulášského chrámu na Malé Straně. A dále pokračujeme vývojem policejního stejnokroje od začátku 90. let až po současnost. Výstavu 100 let bezpečnostních sborů, mapující vývoj stejnokrojů od roku 1918 až po současnou dobu, můžete v Muzeu policie vidět až do 1. září 2019.